samostatném koncertě bejváků Sužického dětského sboru. Ať už jste sami bývalí členové, nebo snad patříte mezi rodiče, či v našem případě je to možné děti nebo dokonce vnoučata vystupující. Jsme rádi, že jste nás přišli podpořit. A vítám samozřejmě i všechny ostatní, kteří si přišli poslechnout sborové písně v podání tohoto tělesa. Na úvod možná dobré říct, proč se vlastně uskutečnilo toto setkání bývalých členů SDS. Je pravda, že se tento sbor vždy scházel pouze při významných výročích dětského sboru a posledně to samozřejmě bylo na oslavách 50 let SDS v roce 2019. Nyní stálo na počátku také významné jubileum, Pepčovo kulaté narozeniny, ke kterým jsme se mu rozhodli dát tábor s bejváky. Dárek jak pro něj, tak vlastně i pro nás všechny, protože se nám v časech ve sboru a na táboře zkrátka stiskalo. Takže klasický tábor, ráno budíček a rozcvička, dopoledne zpívání, odpoledne celotáborová hra, proto taky máme ty barevné šátky, to je z tábora, večer večerníky, jenom ta večerka se teda nějak nekonala. Místo zahánění dětí do postelí jsme otevřeli bar a sborové časy vzpomínali až do rána. Byl to krásný, radostný a zároveň tak trochu nostalgický zážitek pro nás všechny, kteří se v červnu účastní. No a protože jsme to pilné zkoušení chtěli nějak zužitkovat, vymysleli jsme si, že po pravém soustředění uděláme i pravý koncert. Tak jsme tady, sbor Bejváků SDS, a po úvodní Prusičovi si dáme další dvě písně, zaspívit slavíčku, povinná skladba pro všechny, kteří chtěli udělat postupové zkoušky do hlavního sboru, a poté skvat možnost z moravských pojistěvů Antonína Dvořáka. Příjemný postup.
následně repertoár Pepča vybíral především tak, aby se v něm objevily ty nejoblíbenější písně napříč všemi generacemi SDS. I přesto vás dnes ale nečeká jen stokrát slyšené, ale také nové úpravy některých skladeb a dokonce i úplné novinky. Španělská lidová zbojní Don Pedro, opět v úpravě Miroslava Rejkla, je samozřejmě známá všem bejvalákům. Vždyť komu by neutkvěl v hlavě na pozdí kočáma, který se objevil místo dámy v jednom z vystoupení bývalých členů v rámci zborových poslov. Po zbojníkovi bude následovat skladba Bedřicha Smetany Má hvězda, která je opět neodmyslitelně spojena s postupovými zkouškami do hlavního sboru. Tudíž ji musí znát určitě všichni, kteří se stojí. Dnes zazní podání našich děvčat a žen a dirigovat bude Ruslan Rák. Let's go.
pokračovat budeme s skladbami Mila Moja a Andělské přátelství. Východoslovenskou píseň Mila Moja upravil Miroslav Reichl Sušičkému sboru a pokud z toho, je spod doprovázela na husle paní Fischerová a s Tomčou občas hrávali dueta. Reichl je napsal partii přímo na míru a dnes si je vedrají Pečka Skrýchová a Pepa Nový. Autorem barokní skladby Andělské přátelství je skladě Nebeští kavalérové, je Adam Václav Michal z Kradovic a spojenou ji máme nejvíce asi s vánočními koncerty. Mimochodem, atmosféra vánočních koncertů je pro mě osobně jedním z nejvíc nezapomenutelných zážitků, které mám se sborem spojené. Plný smetanu psa, cinkání zvonečků, koledy, já si pamatuju dokonce ještě cukrových pošatkách, které se roznášelo od diváky. To je jen malý střípek sborového života, který si tu díky vám můžeme dnes oživit. Děkujeme. Teď už Mila Moja a Andělské přátelství. Thank you.
opět upravil Miroslav Rajka. Ten je vůbec neodmyslitelně zpět, jak se zde dnes taky končil. Zdíl na zborová soustředění, se chodil po lesích, do povečery, po klavíru, upravoval dětskému zboru Lidovky na Míru. Není divu, že je mu věnován i festival dětských pěveckých zborů, který už od roku 1996 Sušický dětský zbor pořádá festival Jak raj, kde voní tráva. To je také název písně následující. Její melodii složil německý skladatel Felix Mendelssohn-Bartholdy, dětskou úpravu získal zbor nejprve ve slovenštině, až později skladbu česky otextoval Ivo Fischer. Ten měl na Šumově chalupu a k Pepčovi se dostal přes pana doktora Zeleného, ke kterému na veterinu se dostal do Španěla a vyslechl si od něj o místním bohatém zborovém životě. A tak slovo dal slovo a spolupráce se sužickými zbory začala. Inu, příběhy některých písní jsou zajímavé. Pojďme se teď poslechnout obě dvě, jak jste slyšeli, do toho dízu klarinetu, Babylon Falling, solo za dvě a volný, a Věk kraj, kde mají návodu do klarinety, dokonce tři.
13. město bylo původně takzvaným autobusovým repertoárem severáčků, kteří ho hráli jen s kytarou. V roce 2004 Milan Poverek vytvořil verzi pro mobíly Šumpe a v roce 2010 pak pro nás, pro kompletní zvýšený sbor i sklapy, kteří se v té době formovali do plné pěvecké síly a sbor zároveň také doprovázeli. Dnes si to naplavím zase po letech zpětne David Matvára. Následovat bude přestávka. Rádi se s vámi všemi potkáme do foaje. Je nám jasné, že ne všichni bejváci měli čas na tábor či zkoušky. Pravidlo pro možnost účinkování na koncertě bylo stanoveno tvrdě. Takže se těšíme i na ty z vás, se kterými jsme se ještě nepotkali. Rád bych vyzdvihl ještě skupinu tzv. Emeritních výborných členů, kteří usoudili, že na zpěv se sice už necítí, ale přesto se k nám dnes přidali nejen svou přítomností, ale dokonce také šátky, které si sami pro tuto příležitost nechali vyrobit. Prosím o potlesk pro ně a i pro všechny bývalé členy v sále. Thank you.
pásmem lidových písní upravuje Miroslava Rejdla a s doprovodem ústní, klarinetu, léty a kontrabas. Zaspíváme vám Třešnicí panenky, Milovníčka, Šarpatíček a Sloužil děvče, lidový repertoár, se kterým SDS uspěl na nejedné soutěži, zvláštní díky spojení s tanečními choreografiemi, které pro sbor udělala Vladislava Čišková a v současné době Taková. Dnes se o takovou malou choreografii na Třešnicí panenky postarala Lenka Zdeníková, potlačí vám spolu s Jakou Tatouškem. Jednou za týden, jednou za týden, jednou za týden.
Thank you.
Thank you.
samém závěru dnešního konceptu, já bych rád poděkoval vám všem, že jste nás dorazili podpořit. Myslím, že budu mluvit za všechny, když řeknu, že jsme takový zájem na tento koncept opravdu nečekali a moc nás to potěšilo. Tak snad to dnes není naposledy, ale třeba se v tomto složení zase někdy potkáme a budeme spolu s vámi moci vzpomínat na to nejlepší léta, když na dva léta v TTS. Rád bych ještě poděkoval jmenovitě dalším lidem, rád bych poděkoval Lence Petříkové a Čentovi Křížovi, se kterými se nám podařilo předorganizovat jak koncert. V tomto roce poslední nástup žlutý soupeř.
prostě jako mají to naši panová. Děkujeme GTA Service, že nám to takhle utajeně zprostředkovali. Poprosím ještě Tadeáše. Protože Tadeáš musí zuhýbat naše zdravotnice. Děkujeme. Thank you.
zvyšovat přídavek máme.